Tak dobrý den, dneska na Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný, dneska mám pro vás pořádnou šachovou petalici a uvidíte, jak geniální Vasilij Ivančuk sundá legendárního Garia Kasparova. Právě v této pozici hrozí dáma F6, Gary Kasparov černými musí dáma H5, potahou věž G4, ještě se pokusí o zázrak Garia a bere na fo 5 doufá, že bílého věžka cukne, že prostě nevydrží a nezahráte nejlepší tah, ale Ivančuk to byl hráč, kterého se bál opravdu Gary Kasparov. Ze všech hráčů asi nejvíc. Potahu dáma F6 měl pravdu, protože Černý král bude zmacen, zmaten a poražen. A to je nabídka tohoto videa. Doufám, že se vám bude líbit se podívat na tuhletu partii pěkně od začátku až do konce. Psá se rok 1991 a ty nejlepší šachy a ty nejlepší turné se hrávaly v Linaers. A Ivančuk měl tenkrát bílé a pustil se do Kasparova. Neuvěřitelně a bez báze a bez hanu. Povzetí na d4 se hraje typická sicilská obrana, kde ten bílý nechce ztrácet čas. Čas je důležitý, čas je vzácný a proto teďka ten střelec neustoupí na D3 nebo na E2, ale vezme na D7. Člověk by si mohl říct, přeci černý má výhodu dvou střelců a Vasil Ivančuk by mu odpověděl, dobrá, když má soupeř už dva střelce, tak mu dám ještě jednoho, proč se trápit něčím, co není v našich pozicích tak důležité. Ne, není to pravda, samozřejmě dva střelci jsou důležití a časokrát dávají výhodu, ale ne po protože člověk, když je silným šachistou, dokáže vycítit pozice, kde ti dva střelci si ani neškrtnou a kde ti dva jezdci budou dominovat celé partii. Takže potahu H6, Vasil bere na F6 a říká, hele, ty máš dva střelce, já mám lepší pěšce, kdo má víc? A to se uvidí, protože Gary Kasparov to býval tank. To býval hráč, který drtil každého už jenom tím, že přišel do místnosti. Říkávalo se, že Gary Kasparov vyhrával partie předtím, než udělal první tah. Prostě to, jak vešel do místnosti, to, jak podal tu ruku, to, jak podal partiář, to, jak se na vás díval, to soupeře tak deptalo, že spoustu hráčů nechápalo, jak mohlo zahrát tak špatné šachy s tak skvělým hráčem. A... Ale na Ivančuka to neplatilo. Zahrá C4 a říká, dobře, máš dva střelce, já si vezmu prostor a ukáž mi, jak ty dva neboštíky rozehraješ. No, Gary se bude snažit a zahrál E6, je se C3 a běž na C8. Král H1, a možná ten král, černý král by stál dobře na E7, ale kdyby stál ten černý na E7, kde by stál ten černopolný střelec? Možná proto ten Gary ještě váhá, ale kdo váhá, ten netrefí terč, protože střelec E7 nebo střelec H6, ten ta H5 samozřejmě má smysl. Když půjde na H4, na H3, co budeme dělat s takovýmto loudákem, s takovýmto pěchcem, který je samozřejmě slabý, takže s nejslabším bývá nejlepší jít dopředu a někde ho obětovat. Takže Gary jde dopředu a říká, že ten tah může dávat černému útočné šance. H4, H3, H2, bum-bum a máte ale samozřejmě hmm, Vasil Ivančuk hraje na opačné straně šachovnice. Mně se to líbí, jako by ten Bílý říkal, dělej si co chceš napravo, já tě přehraju nalevo. A Garito využívá, zahraje H4 a říká, dobře, už jsem na H4 a teďka se usměje Vasil a řekne: Ne, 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 já tě tady zastavím a teď si dělej, co chceš, protože s tím H5 se daleko nedostaneš. Takže Gary teďka zahraje střelec na E7, ale jak jsme si říkali, když na E7 je střelec, nebude tam král. A kde bude král, když král je v centru šachovnice? To je otázka, kterou musí vyřešit Gary Kasparov a nebude mít to lehké. Určitě taková. Taková nepřehledná pozice, kde Vasile zahraje B4 a říká, no tak mám tam víc pěšců na dámském křídle, nějak to natáhnu a uvidíme, co s tím budeš dělat. Gary zahraje A5, B5 a vypadá tady, že to políčko C5 může být slabé. Mohlo by být, kdyby měl černý jezdce, ale jezdce nemá a má střelce, zatím v dobře zavřené pozici. Je to krásný příběh o tom, jak ti dva střelci by mohli být silnými a strašidelnými, kdyby ta pozice byla otevřená. Ale ten Vasil mu říká, ne, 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 tady jsem pánem já a ta pozice se otevře, až já budu chtít. Samozřejmě dáma C7 dává smysl, protože napadá tady pěšce a teďka se pojďte podívat, jak ten lišák Kasparov hraje aktivně. Zahraje dáma C7, dáma C5 a jednou dáma G5 a potom dáma F4. Trošku předbíhám, ale aktivita to je... To je známka silného hráče. I v těžkých pozicích je důležité nahánět soupeři strach, dělat hrozby a dělat bu bu bu, protože nevíte, kdy se soupeř lekne a cukne. Je zde zna v tomto okamžiku samozřejmě na C4 vysí pěšec, je potřeba ho pochránit a teďka ten černý nabízí výměnu dám. Pozor, výměna dám je ta nejtěžší výměna A, když má souper slabýho krále proč bychom měnili dámy, protože není dáma, není mat a v tomto okamžiku ten Vasil se podívá na Kasparova a řekne, ne, děkuju, někdy příště a zahrál dáma na D3, věž G8 a věž E1. Teďka dva koni, dva střelci a poté se podívat, že ten Vasil postaví takto věžky, a nevadí mu, že zahraje věž G1 a věž F1. Prostě hraje hodně flexibilně, protože ten Gary zahraje dáma na G5, Jenom připomenu, že zahrál dáma C7, dáma C5, dáma G5. Opravdový bojovník se snaží bojovat a napadat. A strašně soupeře, ale na Ivančuka to je málo. Pěš G1, tak si tohoto pokryl. Tento není pochráněný. Dáma F4, a tak si ho Vasil taky pokryje. No a co? Tak si pokryl dva pěšce, stejně ta dáma tady dlouho nevydrží. Ještě jednou, ten manévr stojí za pozornost C7, C5. G5 a F4. Snaží se zlobit, snaží se dělat nepříjemnosti, ale proto, když jsme pozorní, tak nám to nemůže vadit. Po tahu B6, pojďme se podívat na toho bílého. Ta pozice je zatím dobrá, protože je zavřená a dva jezdci ti se teďka možná můžou smát. Ten kůň by mohl jednou jít na F3 a napadat v koncovce na H4, ten pěšec je stále slabý, ale představte si, co by se stalo, kdybyste jednou zahráli C5 a třeba i za cenu pěšce jste posadili tohoto jezce na C4. Ještě jednou, dám to zeleně. Kdyby ten kůň stál na C4, to je trošku fantazie, ale přesně to se stane, že to bude stát jednou jednoho pěšce. No a co? To je jenom pěšec, ale kůň na C4, to je pan kůň. No, ale předtím ten Vasily vyžene dámu z F4, se mu tam vůbec nelíbí a to je dobré, protože potřebujeme vyhánět každou figurku z našeho území a ta dáma tam opravdu nemá co dělat dám H6 a teďka C5. Wow, to je hodně agresivní tah. Ten tah vypadá, že nejde, protože ten pěšec se dá vzít jakkoliv, ale dvakrát je to jakkoliv špatně a jednou dobře. Ten Gary to nezvládne a vezme to věžkou a dostane čočů. Dobře, kdyby to vzal B, tak to je taky špatně, ten kůň je bůh a B6, B7, B8, volný pěšec a Chago Bello, ale co by se stalo, kdyby to vzal Dčkem? No, to by bylo ještě odvážné, protože to vypadá nebezpečně. Ano, je C4, vysí na B6 pěšec, dává smysl, že by šel černý věž B8, šach na D6, asi ano, vzetí, vzetí. No, ale není úplně jasné, jestli tady je kompenzace za... Běchce, protože ta dáma se může vrátit, ten, ten král možná může někam sem. No, nevím úplně jistě, jestli tady ten Ivančuk vykouzlí ještě nějaké čáry máry. To jsou jenom varianty, samozřejmě se to dá hrát jakoliv, ale Gary to vzal věžkou. Hmm. A od tohoto okamžiku je to se ta Baby, protože po tahu kůň 4 tady vysí pěšec a hodně špatně se chrání. Možná největší problém toho černého je, že mu ty figurky jakž takž nehrají, jako by zamrzli, zmrzli a nechtějí rostát, protože ti střelci nenahání žádný strach, a jestli ten strach nenaženou, tak ten Vasil měl pravdu, protože ti žesci budou silnější. Černý jde zarošovat, jeho problém, a střelec E8, F4, F5. No a teďka ten bílý si řekne, jestli tohleto je špatný král, tak musím na něho útočit. A útočí se tak, že se otevírá pozice. No a otevíráme pozici, že bereme pěšce. Proto cvak, no a pěšce jedna, věžka na volný sloupec. A teďka, když už ten černý král skoro zarošoval, říkám skoro, tak mu dáme dárek G4. Vzetí na G3, to si každý typne, že to vypadá na problém, ale abychom netipovali, tak se podíváme, co by se stalo po vzetí na G3 šach a dobře, Sem to asi nemá smysl, sem to asi taky nemá moc smysl. Jo, Sem to má smysl, pozor, vzít tady, to zase nemá smysl pro toho, pro toho bílého. Takže asi šach no a potom bychom si vzali věžku. To by byl hodně smutný den pro Gario Kasparova, ale on nebude vůbec veselý, protože potahu věž C5, vzetí vzetí. A jezdit na C8. Nepamatuji si takového jezdce na C8 už hodně dlouho a ještě dělá dobrou práci. Je tady docela zajímavý tah zahrát střelec na D8. Ono to vypadá, že to nejde, ale jde to, protože pak je tady šach a ta dáma by byla sežrána. Ale to možná ani tak nevychází. Gary zahrál střelec na F8, dáma na D8. No, a teď, když se podíváte a uděláte učebnicový rozbor pozice a řeknete si, kdo má lepší figurky, bílí, kdo má lepší pěšce, bílý, kdo má aktivitu, Bílý. Kdo má slabšího krále? Ne bílý, černý. Je to prostě jasný, každá výhoda směřuje k bílému a když máte tolik výhod, tak jasné, že ten bílý vyhrává. Opravdu je důležité uh, se zastavit a říct si, kdo má lepší pěšce, figurky, aktivitu a krále. No a když má něco super lepšího, tak mu to chcete vzít, protože jste jeho kamarád samozřejmě a když máte něco výlepšího, tak to soupeři nechcete dát. Něco jako za komančů, kdy se říkávalo, co je tvoje, to je moje a co je moje, tak do toho tě nic není. Dáma na G6, f pěkný útok a po dám H6 už víme, dobře, co by se stalo po toho dáma F6. Tak je tady figurka, vyšger 2 a asi tam není žádná kompenzace za figurku. Figurka je figurka a dřevo je dřevo, takže to je jasný. Dáma H6 a G5. No a ten příběh známe až do konce. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Díky za každý like, odběr, komentář a doufám, že se potkáme zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy, protože tohle je překrásný mat, který dostal Garry Kasparov v roce 1991 na turnaj v Linares. Je dobré znát partie, které bychom mohli znát a třeba nás i tahle ta partie bude v něčem motivovat, inspirovat a třeba dáme mat i my nějakému silnému soupeři a třeba velmi strů. Mějte se parádně, ať vás šachy baví, ať vás baví naše videa a ať se potkáme zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Čau, čau, čau.